to rozmrdala. Chci vidět moc do krve, ten se mnou nemůže vyjednávat. Nezmrdět tohle nebude a já jsem ready na to rozmrdělat. Chci vidět moc do krve. Zmrdět teďka je ready, zase nabíjám na mic. Dneska všude plný kluby, dneska říkaj, kde mě znaš. Říkal ty píče do huby, proto je pořád to fight. Nemůžu být nikdy jiný, takže pochcávám tvůj vibe. Celý klub, píta jsem a tam jsem jak dlouze. Nevezmu tě z klubu domů, stejně se mnou půjde. Dneska show, zítra show, pak celý týden kůjde. Smrdí to pro peklo, protože ho najdou u mě. Fotím porádu na internet. A ta kurva byla moc tak moc, že jsem jí musel poslat do píče. Chtěla se vrátit, pak dnes startil, že prý tady zapomněla klíče. Ale nikdo mi věci nevrátí. Uvidíte to ve snu. Aktuálně si mějte přejeme krásnou cestu. Taky, na shledanou. Nemůžeš velet, znám to píčo, nemůžeš věřit, jdu pryč, nebo jdu se střelit, pryč, nebo jdu se střelit.